Takže ahoj u Myth of Empires, tady Jáplík a dnes se podíváme na lanovou architekturu. Takže v předchozí díle jsme si někde tam už ten klan hezky založili, což se dělá přes klanové tlačítko. Tady se založí klan, teďka tu máme opustit guildu nebo klan. No a teď bychom se podívali, jak se s tím klanem dál jakoby pracuje. Takže zaprvé musíme zvyšovat si úroveň cechu nebo toho klanu. A to se dělá přes tohleto tlačítko tady, přidat body. Máme 500 000 bodů. A takže když budu chtít přidat, tak jen to potvrdím a seber mi to ty body. A budu jakoby na 4, takže já tak zkusím. Takže potřebuji 511 000 bodů, mám 600, takže moc mi toho nezůstane. Takže zkusíme. A jak vidíte, aktivita guildy se zvýšila a jsme na úrovni 4. A takhle můžeme jít jakoby nahoru. Takže teď se podíváme, tady je zpráva členů, jaký členy co všechno budou moc dělat. Takže zpráva jakoby lidí. Já jsem tu sám, takže nemám na kom to ukazovat. Pak jsou tady nějaké skupiny, kde bych je chtěl rozdělit třeba dobrý na dřeváře, kameníky, stavbaře, rolníky a tak dál. Nebo na válečníky, na blízko a na dálku třeba. No prostě ty skupiny si můžete určit sami, jak si budete chtít. Pak jsou tu tady nějaké body dovednosti. A tyhle ty body stojí jak ty aktivity, které jsme teďka použili 500 000, plus měděné mince. Když se podívám na třeba na ty bitvy, tak tady údržba je do ruční zbraní, že se snižuje ztráta rozbití té daněné zbraní, jednoruční, tyčové, takže halapartny, obouruční, luky a kuše. Pak je tu ještě způsobené. Další řádek je, jak hodně dokážu způsobit s tou zbraní poškození. Takže taky čím víc toho tady jakoby do toho dám, tak pochopitelně buď můžu používat guildovní mince, nebo ty, které mám u sebe. Pak jsou tu těžké brnění, lehké brnění. Lehké brnění je pro luky a tak dál. Těžké brnění tady je doporučeno, nebo je spíš ta linka vedená přes klasický. Takže jednoruční, dvouruční a halapartny. Pak je to údržba toho brnění, buď lehkého nebo těžkého. Takže prodlužuje to životnost. Pak je tu oblehací nějaký mechaniky. U lehkýho je fyzická zdatnost, což je asi určitě dobrý, víc mít víc životů a běsiní koně. A tady jsou pak štíty. Další záložka jsou produkty. A to je o těžbě. Zvyšuje rychlost získávání rud, takže jde o to, čím
to bude vyšší, tak já budu muset méně jakoby kopat. Pak prostě mi to bude stěžovat tu hroudu, než ji rozbiju. Tak od tenhle ten čas bude to kratší. Pak zvyšuje minového pole, tak to je, že blbě asi přelad. Takže kolik toho získám? Toho. U stromů to je taky získávání dřeva a produkci toho dřeva. Takže první je de facto čas. A jak hodně získávám té dané suroviny. Kapacita skladu gildy zvýšená o 2 body. To necháme být. Mistr oblasti zbraní, životnost předmětů. Což je taky určitě dobrý. Určitě je to taky dobrý mít zbraně, nebo spíš ty výrobky, které budou mít větší životnost. Takže tohoto určitě půjdeme taky nahoru. Životnost budou v tom... Tady nehraje moc velkou roli. A tady máme získání dalšího léku. Jakoby když budeme vyrábět léky, tak místo jednoho tu danou chvíli budeme moct získat dvojnásobek. Životnost zbranění taky půjde nahoru. Konstituce vyšší míru poslušnosti. Takže tam jde o získávání nových válečníků a tohle to je o krotitelství, takže je to o získávání koní. Takže tady bych mohl byl dát. Už máme 33. Když dám, je to 3,89. A dám ještě jednu a... Tady zvyšuje bodů. Zvyšuje maximální počet bodů života válečníka. Což je určitě taky dobrý. Takže tahleta linka až kdybyste hráli na oficiálním serveru, tak tohoto je čím víc počet gildy můžete mít členů, tak tím pochopitelně lepší. Maximální počet je 40, ale dá se to zvednout, je to teprve na 0. Aha, a vnitřní záležitosti, tu máme zvýšení maximálního počtu zdrojů hraničních, takže jde o to, jak ovládáte území, na kterým stavíte, takže tohleto určitě budete využívat na oficiální serveru taky. Takže technologie je asi to nejdůležitější. Abyste mohli stavět dílny gildy, tak potřebujete mít vždycky otevřený. Tahle ten otvírá se to stejně. Body. A level je právě úroveň toho cechu. Takže jsme na 4 teďka. A můžeme si otevřít je co převozní stanice gildy, to je mezi serverama, obléhací základ. Obyčejný záhonek určitě. A tady úroveň 3 odemknout stupeň 40. Máme úroveň 4, ale 40 nemáme. Prostě jen tady dáte a nakoupíte.
Momentálně tohle to je úroveň 1, takže to si můžeme koupit, jen ty měděné mince nemáme momentálně teďka nějak k dispozici. A slava cechu jen, jak nám to dobře jde. Takže tady je asi všechno. Jinak mám nového hrdinu, ale toho jsme asi už dostali. Byl to 20. velitel. No a tohle je právě ten guildovní budova. No a tyhle ty budovy se staví jakoby po částech. Vždycky to, ta první půlka je, co musíte do té budovy dát okamžitě. Když ji postavíte pak na zem, tak pořád není funkční a musíte ještě tam vydat ty kroky za krokem. Takže ještě bude to chtít tvrdé dřevo, štěrk a větev. A postupně tady budete mít základ, třeba tenhle komín, a k tomu budete moc otevřít tyhle ty části, které budou chtít právě konkrétní nějaké věci. Takže jakmile se rozsvítí na bílo, přijdete k tomu a vložíte tu danou věc. Takže stavíte jejich náhodně. Třeba tyhle ty okolní domečky, tak ty jsem stavěl právě dodatečně vždycky. I ten stůl k tomu pak ještě byl a tak dále. Takže jsem je přistavoval a jakmile jsem dostavil poslední část těch bílých domečků, který jsou jakoby součást toho, pak najednou začala celá budova být aktivní a mohl jsem do ní vstoupit. OK. Já se ještě najím. Nemáme tady nějaký, nemáme. Já se podívám, takže tady je právě ta dílna gildy a jak je vidět, první část je to, co postavíte jako klasický, pak to umístíte někde na zem a pak ještě musíte dostavovat ty okolní budovy kolem, ale pořád jsou v tom daném okruhu té budovy. OK, já se podívám, mám tady za úkol teďka postavit tuhle tu jednoduchou strážní věž, ta se staví oblehací základ. Aha, oblehací základ, jo. Tak tu asi nemáme, takže tu musíme postavit, tak aspoň tu krabici na jídlo bychom mohli postavit. Takže truhlářský stůl. Jo. Takže si postavíme, je to světlá deska, což je tohleto. A slaměný provaz. Takže krabice na jídlo. Máme
Takže takhle můžu tam dát tři různé jídla. Čím víc těch jídel, pokud pochopitelně bude mít, tak to bude mít větší účinnost, takže my si tam třeba ještě dáme tohleto jídlo a ještě tohleto. Takže zkusíme. No a když máme informace o statistikách všech položkách, tak jakoby, kdybych snědl jedno jídlo, tak takhle sním tři jídla naraz a získám ty. Takže posníme. A splnili jsme použití krabice na jídlo. No a ještě si vyrobíme něco tady z toho a půjdeme pak vyrábět ten základ. Takže vyrobíme hmoždíř, ten ještě nemáme, takže necháme to chvilku vyrábět. Takže budeme mít hotovo. Podíváme se, kolik nám to dá expu. 234. Moc to není. Takže my si položíme další nádobu. Podíváme se, co všechno umí. Takže umí z kostí. Kostí máme dost. Pilulka pro koně. A lepší hrubé brusivo. Což chce kostní moučku, běžený rybí olej, živočišný tuk, roh, zvířecí kožešinu. Tak my se jen podíváme na ty oleje. Tady si myslím, že jsem někde měl kosti. Jak to asi dlouho trvá? Takže 17 17 maso kostí z 89 se dá vytvořit. Takže uvidíme, jak dlouho. Po pěti kouskách prostě to bere. Sedm vteřin na jednu. K výživě, doplňování zvířat a k hnojivu. Takže určitě bez toho se neobejdete. Takže já to nechám kluku vyrábět. OK, takže tohoto bude vyrobený už. Máme teď maso z kostí moučku už k dispozici. No a já začnu vyrábět ještě tady tyhle ty desky. Tyhle ty potřebuje 6. Takže 12. Vyrobíme. Aha. Bude to stačit? Nebo to bude chtít lepší? Dobrý. Stačí zatím klacíky. Na vyšší pak budeme muset použít tvrdé dřevo.
Což tady je opravdu docela dlouhý čas. 24 sekund. Aha, tak. Pojďme. Já nebyl v tom. Takže 20 sekund. I tak je to dost dlouhý. A těch cihel budeme potřebovat taky. Nejdřív člověk si musí vyrobit tyhle ty kamenné desky. A jakmile je bude mít vyrobeno, tak ještě si bude muset vyrobit ty čtvercové cihly. Takže jedna a pak ještě vyšší a vyšší a vyšší čas. Prostě, když bude chtít vyrábět lepší budovy, tak u toho jen bude stát a stát. A od toho jsou právě ty otroci, který je k tomu, a vy se budete moc věnovat zas o kus další práci. Uckáněním toho materiálu, anebo tam, kde nebudete být otroci, nebo to bude šíleně dlouhý. Takže chviličku počkáme, než se nám vyrobí ty desky. Takže tohle to bychom měli hotový. 12 kousků nám úplně stačí. A pak jsou tam ještě tmavé desky, což se vyrábí zase v truhlářském stole. Máme světlé desky, jsme už vyráběli, a ještě potřebujeme nějaké tmavé desky, těch potřebujeme jen pár. Takže dáme třeba 6 kousků. A je vidět, že tady, i když makám, tak je to stejně taky dost dlouhá doba. U těch červených cihel bylo 68 expů. A tady máme taky 68. Takže to je stejný. Takže zase chvilku počkáme, dokud se to nevyrobí. OK, takže máme taky vyrobeno. 6 kousků jsem si vzal. A můžeme jít. Takže se to jen naházíme. A otevře se nám kamenný základ. Ten potřebujeme jeden. Já si to zase vezmu. Ua, 45 sekund. To je docela dlouhá doba už. Pro jeden základ a takových základů člověk třeba potřebuje stovku. Takže to je... Kdybych si chtěl trošku tu bejsku vylepšit na kamenný základy, tak jako tady stojím u toho prostě několik hodin. A to ještě nemám stěny. No. Máme vyrobeno, takže dáme si to k sobě. A jo, já potřebuji 4. Aha. Takže já jdu vyrábět ještě další 3. A jakmile budu mít připravený kamenný základ, tak si vybereme tu odměnu. Takže poslední, co vyrábíme. Základ kamenej. Dáme si je k sobě a tím jsme získali tou odměnu. A budeme si moct ty základy prostě umístit. Jsou to malé základy, takže by měly v pohodě tady jít, pokud najdeme nějaký za předpokladu malej. Tady jsou bohužel samý velký základy, takže asi bohužel to neumístíme. Jo. Vždycky jsou 4. Takže jediný tady portal ten
No ale s tím tady nebudeme plítvat. Když se podíváme, kamenný čtvercový základ, trvanlivost 10 000. Tehle ten byl dřevěný základ, ty jsou 4. Takže to nemůžeme porovnávat, ale porovnáme to s metím, to jsou 4000. A hliněný základ, který máme tady, byl 6000. A tohle to má 10 000. Takže je vidět, že životy, jak se vylepšuje materiál na tom, tak se i zvětšuje. Takže určitě dobrý, pokud tu nebudete sami jako já zatím, mít prostě časem prostě lepší a lepší tyhle ty základy. Pochopitelně tomhle tomu, když se podíváme na stavení, takže tady jsou tyhle ty kamenné základy, pak ještě nás čeká kovový základy. Budeme moct stavět. Ty budou zase o level prostě lepší. No ale ty jsou až na 45. levelu. My jsme momentálně na 37. takže to ještě je hodně pro nás daleko. Já si to tady hodím do skříně. No a máme jinak nového koníka, je to slečna Mekon. Slečna Mekon. No a příště vidíme tady, že nám dala prospekce dolů. Takže se podíváme na těžbu. A pokud získám nějaký zlaťáky, tak se podíváme i na tu střelnu malou. Je malinká, ale jako proti třeba blkům nebo takhle, určitě to bude mít své opodstatnění. Když to dáte k hlavnímu vchodu, tak prostě budete najednou víc obrněný. Takže já si vezmu tady toho Charkova. Změnili tady tlačítko na stopku krásnou. Máš u sebe jídlo? Máš. Máš i krásný dvoje nové sety brnění. No, nejsou úplně nový, ale tahle ta je brzy dodělá. 1,7 nových brnění tam je. No a příště se podíváme na nějaký zase válčení. Myslím si, že stavění máme už dost za sebou. Chce to nějakou změnu. A já jsem už trošičku nabušenej. Tady bychom stavěli asi. Jo, dám sem ještě vlajku. Tady už máme zase plno zavlažování, takže budeme moct zase pěstovat. Jen budeme muset okopat tu půdu. Ale ještě to hnojivo. Mohl bych to uspíšit, že bych to hnojivo vyrobil, ale
Já to nechám asi odležet. Tady myslím, že budu mít něco už. Jo, tady to máme plno, takže... Tady doliju jen vodu a budeme pěstovat tady chviličku. Takže tímto se loučím pro dnešek. Příště vyjedeme na nějakou výpravičku. Řekněme, že třeba nějaký tábor. Prozkoumám, jestli by tam nebyl nějaký dobrý voják na okočení. Protože teď už můžeme okočovat i rekrutovat vyšší levely až do úrovni 35. Předtím to šlo jen do 20, co jsme využili. Ten Charkov byl právě maximálně ta 20, kterou jsme si ochočili, a dál už to nešlo. A dneska příště se podíváme na prostě třeba najdem, třeba nenajdem, nemůžu říct. Takže já se loučím, jestli se vám líbilo, určitě dejte palec nahoru, případně pište do komentáře. A jestli máte nějaké dotazy, rád odpovím. A jestli budete chtít zahrát, tak určitě napište, řeknu vám, kde jsem. A dál to zase rozjedeme o kousíček něco novějšího. Takže se těším na další díl a zatím čus.